Dobrý den, zdravím vás a zároveň vítám u předposledního 6. videa kurzu 7 kroků při prodeji nemovitosti, 7 chyb, které za vás již udělali jiní. Minule jsme si povídali o bezpečnosti prodeje a probrali jsme potřebnou smluvní dokumentaci. Dnes bych chtěla, abys něco řekl o katastru. Tedy o dokumentaci, která je v katastru uložena a hlavně, co lze z katastru nemovitostí získat za informace. Otázka tedy zní, co vše lze získat z katastru nemovitostí za informace? Tak na začátek bychom si asi měli říct, co to ten katastr nemovitostí vlastně je a k čemu slouží. Katastr nemovitostí České republiky je veřejným souborem údajů o nemovitostech v České republice, zahrnující jejich popis, soupis, geometrické a polohové určení a zápis práv k těmto nemovitostem. Tolik citace z Wikipedie. Řečeno běžnou řečí, katastr nemovitostí je souhrn informací o všech nemovitostech a jeho součástí je i archiv listin a map, které tyto nemovitosti popisují. Informace vedené v katastru jsou veřejné, každý má tedy právo do nich nahlédnout. Tyto listiny ani mapy však nikomu do ruky nepůjčí, to by mohlo dojít k jejich poškození, ale pořídí každému zájemci kopie. Tato služba je všem spoplatněna. A pro zajímavost, středověkým předchůdcem dnešního katastru nemovitostí byly tzv. Zemské desky, umístěné v kanceláři vedle Vladislavského sálu na Pražském hradě. Pro naše účely je nejdůležitější list vlastnictví. To je ta listina, která osvědčuje právní stav k nemovitosti. Kde lze tento list vlastnictví získat? Musí mít na katastrální úřad nebo někde na internetu? Originální výpis, který potřebujeme k jednání s úřady i například pro sepisování kupních smluv, získáme na katastrálním úřadě, ale též na kterékoliv pobočce checkpointu. Pro základní informaci nám však postačí náhled z aplikace nahlížení do katastru. To bychom mohli zase ukázat na počítači. Ano. Nejdříve si vyhledáme internetové stránky katastrálního úřadu, tedy správně Českého úřadu zeměměřického a katastrálního, zkratka ČÚZK, který má internetovou adresu www.cuzk.cz. Myslím si ale, že snadnější bude vyhledat to přes jakýkoliv vyhledávač, do kterého napíšeme katastr. Vyhledávač nám nabídne možnosti a my vybereme možnost katastr nemovitostí. Dostali jsme se na úvodní internetovou stránku katastrálního úřadu. Já teď budu postupovat pomalu tak, abychom si mohli ukázat způsob, jak se v těchto stránkách vyhledává. První si rozklikneme možnost nahlížení do katastru nemovitostí. Tímto jsme se dostali do aplikace nahlížení do katastru nemovitostí a tato aplikace nám nabízí několik možností, jak vyhledávat. Můžeme vyhledávat tím, že podle čísla vyhledáme parcelu, nebo podle adresy vyhledáme stavbu, nebo podle adresy vyhledáme byt, tedy bytovou jednotku, a nebo můžeme vyhledávat řízení podle jeho čísla, a nebo některé mapy. My si zkusíme pro náš příklad vyhledat stavbu snad u nás nejznámější, nebo jednu z těch nejznámějších, a sice Pražský hrad. Takže najdeme myší na stavbu, rozklikneme a dostaneme se do vyhledávání stavby. Zde musíme vyplnit údaje, podle kterých má tato aplikace příslušnou stavbu vyhledat. Takže název obce je jasný, píšeme Praha. Nerozeznáváme velká a malá písmena, vyhledávač to totiž taky neumí, ale nabídne nám možnosti. My potvrdíme Praha. Dále část obce. Tak, to jsou Hradčany, najdeme Hradčany. Hodkoviči, Holešovice, Hostivař, Hradčany. A ještě po nás chce číslo stavby, tedy číslo popisné. No hrad nemůže mít jiné číslo než jedna, takže napíšeme jedničku a dáme vyhledat nebo enter. Nyní po nás chce vyhledávač tzv. Kontrolní kód. Tento kód se napíše do tohoto žlutého pole.
Je to z toho důvodu, aby nemohlo dojít ke strojovému vyhledávání nějakými hackery, následnému zahlcování aplikace a tím ke jejímu ohrožení. Takže napíšeme TJHEG, TJHEG. Někdy je kód špatně čitelný a může dojít chybě. Ale to vůbec nevadí, já teď tu chybu udělám úmyslně a zadám pokračovat Enter, aby jsme viděli, že vyhledávač napíše špatný kód a zadá kód nový. Teď už to opíšu dobře. 995 je 86. Zadám pokračovat nebo Enter a vyhledávač stavbu najde. A zde již před sebou máme informace o zadaném objektu. Nejdříve tedy informace o parcele, tedy o pozemku. Jde o parcelní číslo 1, obec Praha, katastrální území Hradčany, číslo listu vlastnictví je 34, k tomu se ještě vrátíme. Výměra pozemku je 30 738 metrů čtverečních, jde o parcelu katastru nemovitostí a ještě by nás mohlo zajímat, že druh pozemku je zastavěná plocha a nádvoří. Zde jsou potom další informace o stavbě na tomto pozemku stojící. Čili jde o budovu s číslem popisným, stavba stojí na pozemku číslo 1, to už víme, stavební objekt má číslo popisné 1, ulice se jmenuje Hrad, první nádvoří, takže adresa tohoto objektu je Hrad, první nádvoří, číslo popisné 1. Tak, zde si můžeme najít sousední parcely, ale k tomu se též ještě vrátíme později. Jedním z nejdůležitějších údajů jsou údaje o vlastnických právech, tedy kdo je majitelem neboli vlastníkem nemovitosti. Zde je to Česká republika a právo hospodaření s tímto majetkem má správa Pražského hradu. V případě soukromých vlastníků zde bude uvedeno jméno, příjmení a adresa vlastníka. Další jsou údaje o způsobu ochrany. Zde jsou napsána všechna zařazení do památkové ochrany, zde tedy můžeme najít možná omezení týkající se zachování historických hodnot objektu. V našem případě to je památková rezervace, památkově chráněné území, nemovitá kulturní památka. Tak to vše se v případě Pražského hradu nechalo očekávat. A dále je to velmi důležitý údaj, a to je případné omezení vlastnických práv. Zde se zaznamenávají zejména zástavní práva v případě, že je majitel dlužníkem a zaručil se touto stavbou. Jsou zde vyznačeny i exekuce, ale i například věcná břemena. V našem případě je vlastníkem Česká republika, tedy v širším pojetí jsme vlastníky my všichni občané České republiky a vidíme, že zde nejsou evidována žádná omezení a že tedy z hlediska právního stavu je náš majetek spravován řádně. Nyní se podíváme na již zmíněný list vlastnictví a na mapu. A začneme tou mapou. Klikneme na ní. Otevře se nám v novém okně. Máme zde tedy katastrální mapu ve větším zobrazení. Měřítko můžeme měnit posuvnou značkou zde vlevo. Mapu můžeme myší posunovat. A můžeme přidat i letecký snímek. Vrátíme se tlačítkem zpět k původnímu zobrazení. A jak vidíme, celý komplex budov Pražského hradu, a já ho teď objedu šipkou, je větší než objekt číslo popisné 1, který je zvýrazněn modře. Je to způsobeno tím, že hrad je tvořen více stavbami a tedy i více parcelami. Čísla těchto parcel najdeme na mapě po potřebném zvětšení. A vidíme, že katedrála svatého Víta stojí na parcele číslo 4,
A i domky ve Zlaté uličce mají svá čísla parcel. Vyberme třeba namátkou parcelu číslo 52 a můžeme ještě číslo 36. A tím se dostáváme k tomu listu vlastnictví. Mapové okno uzavřeme a rozklikneme si list vlastnictví. Obvyklým způsobem vyplníme kód ELB PT Enter a máme před sebou list vlastnictví. Nejdříve si řekněme, co to ten list vlastnictví je. Zjednodušeně je to listina, na které jsou uvedeny všechny nemovitosti uvedeného vlastníka nebo vlastníků v daném katastrálním území. V našem případě je vlastníkem Česká republika a v katastrálním území Hradčany je majitelem všech pozemků uvedených na tomto seznamu. Je jich poměrně dost a v katastrálním území Hradčany se to dalo očekávat. Každou zde uvedenou nemovitost jde rozkliknout a zjistit si další údaje. Když se podíváme na tu katedrálu, čili je to stavební pozemek číslo 4. Ano, a je tady katedrála, parcelní číslo 4, výměra 5005 metrů čtverečních. Je to budova bez čísla popisného nebo evidenčního a objekt tedy nemá svoji vlastní adresu. Přes tlačítko zpět se dostaneme opět do seznamu a podíváme se na tu Zlatou uličku, čili to bylo parcela číslo 52. Ano, máme tady Zlatou uličku. Jde o parcelu, která má výměru 8 metrů čtverečních. A jak vidíme, je to stavební objekt číslo 22, tedy tento objekt má svoji adresu, a sice je to adresa Zlatá ulička u Daliborky, číslo popisné 22. A podíváme se ještě na to číslo 36, čili opět tlačítko zpět, číslo 36. A máme tady Zlatou uličku, už na tady naběhla, ano, výměra 3 metry čtvereční a daná budova je stavební objekt číslo popisné 14, adresní místo Zlatá ulička číslo popisné 14. Jak je vidět, v areálu Pražského hradu máme nejen katedrálu, budovu bez čísla popisného o výměři 5000 metrů čtverečních, ale i budovu s číslem popisným 14, a tím i s vlastní adresou o výměře celých 3 metrů čtverečních zastavěné plochy. I takovéto informace lze vyčíst z aplikace nahlížení do katastru nemovitostí. Nakonec si ještě podíváme na sousední parcely, čili proklikáme se na původní informace o pozemku a spustíme si sousední parcely. A máme je zde, je to ten soupis, to jsou všechny parcely, které sousedí s tou parcelou číslo 1, na které stojí budova číslo popisné 1. A my si rozklikneme číslo 7 například, když si rozklikneme to plus, tak vidíme vlastníka. Když rozklikneme to parcela číslo 7, tak dostaneme plnou informaci. V tomto případě vidíme, že jde o jižní zahrady Pražského hradu. Tlačítkem zpět se dostaneme opět na původní soupis a podíváme se třeba na číslo, parcelní číslo 424/1. A v tomto případě vidíme, že jde o Jelení příkop. Tak, a to je k aplikaci nahlížení do katastru vše. Takže zde bychom mohli sledovat a kontrolovat změny při převodu? Ano. A je to poměrně jednoduché. Každý krok katastru se totiž někde objeví a my si teď ukážeme jak. Pro ukázku si tentokrát vybereme prodej reálné nemovitosti kupované na hypoteční půjčku. Zde vidíme stav před prodejem, jsou zde uvedeny standardní informace o nemovitosti, tedy popis nemovitosti, vlastník nemovitosti, a jelikož jde o skutečný prodej a skutečné osoby, tak jsou jejich jména z důvodu ochrany soukromí rozostřena. A omezení vlastnických práv, zde konkrétně je věcné břemeno,
o kterém si ještě řekneme něco na závěr. A důležitý údaj je datum, tedy datum, ke kterému jsou údaje platné. Při prodeji, respektive při vkládání změny vlastníka do katastru nemovitostí, bylo postupováno zcela standardním způsobem při zachování všech zásad bezpečného prodeje tak, jak již bylo ukázáno v předešlém dílu našeho kurzu. Tedy pod podpisu všech smluvních dokumentů bylo do katastru nejdříve vloženo zástavní právo pro úvěrující banku. A hned se nám to ve výpisu projevilo, a to v oddílu jiné zápisy. Oproti původnímu stavu se zde objevila věta objekt je dotčen změnou právního vztahu a je zde uvedeno číslo řízení o této změně. Když toto číslo rozklikneme, dostaneme se k informacím o tomto řízení. A samozřejmě datum, ke kterému tato informace platí. Nyní tedy rozklikneme to číslo. Zde je uvedeno nejdříve číslo řízení, datum přijetí, tedy datum podání návrhu do podatelny katastrálního úřadu a stav řízení. V této chvíli je to odeslání informace o vyznačení plomby. V dalším oddíle jsou uvedení účastníci řízení, zde tedy uvěrující banka a zástavce, v této fázi je to prodávající. Dále je to oznámení, že běží 20denní lhůta, během které nesmí být vklad proveden, a termín, kdy tato lhůta skončí. Zde je pak výčet provedených úkonů a v předmětu řízení je uvedeno, čeho se týká. V tomto případě jde o zástavní právo. Na základě toho, že byl podán návrh na vložení zástavního práva do katastru, banka uvolnila peníze do úschovy. A na základě potvrzení schovatele, že jsou peníze v úschově, byl podán návrh na vklad vlastnického práva, tedy na změnu majitele. Tento návrh se ihned projevil ve výpisu, a to v oddílu jiné zápisy, kde přibylo číslo dalšího řízení a nyní již tedy běží obě řízení společně. Rozklikneme toto druhé číslo a hned uvidíme informace o tomto řízení. Nejdříve je to číslo řízení, datum podání návrhu do podatelny, stav řízení, v této chvíli je to odeslání informace o vyznačení plomby, za chvíli se k tomuto ještě vrátíme. V oddíle účastníci řízení je pak uveden převodce, tedy prodávající, a nabyvatelé, tedy kupující, informace o 20denní ochraně lhůtě. V oddílu provedené operace vidíme dosavadní činnost katastru a v předmětu řízení je napsáno vlastnictví, takže zde již jde o vlastní prodej. No a samozřejmě i termín platnosti. Zde máme to samé řízení, tedy stejné číslo i datum přijetí, ale už po uplynutí 20denní ochranné lhůty. Stav řízení se zde již změnil na probíhá zpracování a zmizel taky nápis běží 20denní lhůta. Ostatní zůstává stejné. Je zde samozřejmě uvedeno datum a k tomuto datu je už na výpise informace o pozemku zástavní právo zapsáno. Vlastníkem je doposud prodávající, neboť vklad vlastnického práva doposud probíhá. Zástavní právo je už vloženo, neboť vklad zástavního práva byl již proveden. V oddílu jiné zápisy již zůstává pouze v pořadí druhé řízení o vkladu vlastnického práva. A zde je již výpis s provedenou změnou vlastnictví. Informace o pozemku jsou beze změny. Jako vlastníci jsou již zapsáni noví majitelé a peníze z úschovy mohou být tím pádem vyplaceny prodávajícím. Zůstává zástavní právo, které již přešlo na nové majitele. Oddíl jiné zápisy je prázdný, zůstává pouze to původní věcné břemeno. A k tomuto věcnému břemenu ještě malá poznámka. Šlo o historické věcné břemeno vložené do katastru nemovitostí při dělení původní louky na jednotlivé parcely. V dnešní době bylo již fakticky nevyužitelné a kupující ho chtěli odstranit. V archivu katastrálního úřadu byl dohledán tento doklad o vložení tohoto věcného břemene. Vkládá se služebnost chůze, jízdy a průhonu dobytka v době mrvení senoseče Otavy po pozemku louka jakožto pozemku služebném. V současnosti však již žádná louka neexistuje, celá byla rozprodána na jednotlivé parcely
A v případě tohoto konkrétního pozemku není dobytek odkud a kam hnát. Toto věcné břemeno tedy ztratilo svůj význam, je nevyužitelné a ve své podstatě chybné. Požádali jsme tedy o opravu chyby operátu katastru nemovitostí a bylo nám vyhověno. Konečný stav je tedy tento. Majiteli jsou kupující, prodávající dostal peníze a jediné omezení vlastnických práv je zástavní právo kupujících, tedy teď již současných majitelů. No tak to je opravdu docela snadné. Tak to si každý může kontrolovat třeba svoji nemovitost. Ale ještě jednu otázku mám. Lze nemovitost, tedy byt, dům, pozemek ukrást? V novinách jsem někde četla, že ano, ale ten postup převodu je docela složitý. Lze to nějak obejít? Bohužel lze. Je to sice hodně náročná krádež, nic pro běžné zlodějíčky, ale lze. Ovšem je u toho nutné obelstit celý postup, tak jak zde byl popsán. Tedy nejdříve zcizit identitu majitele, nemovitost prodat nastrčenému bílému koni a hned v zápětí přeprodat nic netušícímu zájemci. V tomto případě by zájemce, tedy kupec, jednal v dobré víře a nemovitost by mu již zůstala. Tím samozřejmě poškozenému původnímu majiteli zůstává možnost domáhat se náhrady způsobené škody na viníkovi, ale oficiálními dokumenty se dostane právě pouze k tomu bílému koni. A to bývá nemajetný chudák, často nevzdělaný člověk nebo osoba k takovému jednání donucená třeba vydíráním. Ale vždyť katastr na připravované změny písemně upozorňuje, tak jak o tom může majitel nevědět? S pomocí falešné identity, tedy padělku osobních dokladů totožnosti, je možné nejen podepsat kupní smlouvu a nechat si ověřit podpis, ale taky přesměrovat poštu poškozeného. Je to tedy docela sofistikovaná krádež, ale je možná. Běžnému majiteli bytu nebo rodinného domu asi nic podobného nehrozí. Ale majitel dražší nemovitosti, navíc dlouhodobě pobývající v cizině, by se již terčem takového útoku stát mohl. A je tady proti tomu vůbec nějaká obrana? Ano, je. A není nijak složitá ani drahá. Stačí si na katastru aktivovat službu sledování změn. Dojdeme si na kterýkoliv katastrální úřad, vyplníme žádost a za jednorázový poplatek 200 korun nás katastr bude již trvale informovat o všech připravovaných změnách na sledovaných nemovitostech na e-mail nebo SMS-kou na mobil. Takže se ovšem dozvíme včas, abychom mohli případně zakročit. Jednoduché, účinné a levné. Doporučuji všem, kteří by se tímto způsobem cítili být ohroženi. Pro většinu z nás jde o značný majetek a tato služba za ty 200 určitě stojí. Tak to je na závěr docela dobrá zpráva. To nebudu váhat a zajdu si tam, ať mám klidné spaní. A to je dnes vše. A jestli se vám video líbilo, pošlete odkaz vašim známým nebo kolegům z práce. Sdílejte jej se svými kamarády. Věřím, že tyto informace ocení. Takže o katastru jsme se snad potřebné dozvěděli. A já mám ještě jednu a už poslední otázku. V celém tomto kurzu jsme si povídali o tom, co je nutné, anebo alespoň potřebné udělat, abychom při prodeji domu, bytu nebo pozemku byli úspěšní. Těch činností je však docela hodně. A zdá se mi to poměrně složité. Ale to už ponechám na příště. Tak se připrav, že v příštím a posledním díle se ti zeptám, je vůbec vhodné, aby se do prodeje nemovitosti pouštěl člověk sám? Není lepší si vzít nějakou realitku? A když už, tak jak poznám, která realitka je dobrá a která ne?